Takže část vítám dnešního videa, jak jsem zmiňoval, plánoval jsem mistrovství republiky v trojboji, což je benchmark mrtvý tah. Jdu vlastně kategorii juniorů do 125 kg a to je takový cíl, nejspíš pravděpodobně se umístím dobře, protože není tolik soupeřů, protože je málo juniorů, co jsou mojí válce. Takže popravdě nebudu mít tolik soupeřů. Ale chci si zapsat 800 kg, což je můj cíl, a jakmile tohle zapíšu, tak budu spokojený, ať skončím jakýkoliv. Kdo nevíte, co je přesně trojboj, jde o dřep, bench, mrtvej tah, kdy dřep prostě musím dát, mám tři pokusy. Takže se nám první pokus nějakou lehčí váhu, pak vyšší a pak úplně nejvyšší a ten největší pokus se tam započítá do toho, do té soutěže. No a už dá prostě nejvíc, tak to prakticky vyhrál. Já mám v plánu, dal jsem si základy 250 kg dřep, takový lehčí, protože nejsem zvyklý na ty bandáže. Bench press 180 kg a mrtvej tak 300 kg, takový prostě nejistoty, co neskazím, že uvidíme, jak to dopadne. A fakt, že toho video bude bavit, jsem trochu nervózní, takže nebudu asi úplně tak extra mluvit, ale všechno mám takové moje pocity v průběhu těch závodů a aspoň vidíte, jak takový to zákulisí, jak to vůbec probíhá, tak začnu k tomu úvodu, dejte like, dejte odběr a enjoy. Na první pokus úplně perfektně. Dal jsem si vlastně 250 kg základ, což mělo být lehký, což bylo jako lehký, ale nedal jsem tam hloubku, takže jsem se potom bál zvyšovat, ač jsem na to měl. Dal jsem si znovu 250 kg, což jsem dal lehce. A třetí pokus 270 kg, což byl pro dnešek můj cíl a byl to hrozně lehký. Takže vím, že ve mně bylo třeba 280 minimálně, ale jakože dal jsem si, co jsem plánoval, že jsem spokojený. A teď se vrhne na bench, tam je teda základ 180 kg. Pak bych chtěl postupovat 190-200, ale uvidíme, 180 je základ, že snad to vyjde. 180 na tíze a Jakub Endro. A Jakube, pojď na to. Tak to bylo rád dobře. Jakub zapisuje 180. Na to je to, co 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 je
jak mu zapisuje 190 a potem co tu prawi. A to tak to. Číka vydobrá, 200 kg čisté, jak budem to. Mě máme pojď po bench pressu a dopad úplně, že je dokonale. Jel jsem vlastně základ 180, což bylo easy. Pak jsem dal 190, kde mi jeden z rozhodčích neuznal pokus a ty dva, jo, takže byl platný. Ale tím pádem jsem si pak dával pozor na zadek. Ono šlo o to, že jsem je zvednul zadek mírně. Takže třetí pokus jsem dal 200 kg, což byl můj cíl. A dal jsem si pozor na zadek, takže to bylo takový těžší, ten dotlak hlavně. A dal jsem to, takže zatím jsem si splnil, co jsem potřeboval, bylo to 270 rep, 200 bench press a teď potřebuji dát 330 mrtvej tak, abych měl těch 800 a jel domů jako vítěz. Takže uvidíme. Číka připravená. První přístupka dnešního hladkého tahu a entrénku. A jak uvede do toho, jedná lehce, 320, platný pokus. Číka připravená, Jakub Mejdro. A to zátěžně, 320, výborně zvládnutej. Číka připravená. 330 kg na čince, Jakub, a jeho poslední pokus, vrtné tahu. Číka je na hoře, teď ještě se nám rozhodčí, platný pokus, 330 zapanej. Takže máme po mrtvém tahu a dopadlo to úplně přesně podle plánu, což jsem rád. Dal jsem základ 300 kg, lehký, potom 320 celkem lehký, pak 330 bylo docela na krev, ale tím, že tady jsou přísnější na techniku, tak jsem si jako dal pozor na to, abych to nějak nesunul po stehnách, abych to fakt loknul, všechno by bylo jako, aby všechno schválili, takže jsem dostal dva platný pokusy, takže v pohodě. Takže jsem zapsal přesně 800 kg, což byl můj cíl. A to znamená, že jsem od posledního trojboje udělal progres 100 kg na maximálkách a na tělesní váze 9 kg. Takže jsem nabral 9 kg svalů, nahnal 100 kg na maximálkách, což je úplně super progres. Takže jsem přesně splnil, co chci a vypadá to, že teda budu první, ale to ještě se pak k tomu vrátíme, až to vyhlásí a takhle, že to budu konečně jíst, protože už opadla tréma a jsem rád, že začne zprávy, psali jste, jako, že sledujete, že fandíte, že to je super. Takže to bude zatím všechno a ještě se k vám vrátím. První místo, Henže Jakub a Slon Sedlomy. Krásný. Takže gratulujeme. Děkuji, že máme po závodech. Vyhlášení bylo a skočil jsem první, logicky, ale zapsal jsem teda 800 kg, což je úplně mega úžasný výkon a plánoval jsem to dát, takže jsem už pro sebe vyhrál díky tomuhle tomu. Nedostal jsem pohár, mám jenom medaily, takže sorry, já jsem chtěl úplně jako tu skvělou fotku ne s pohárem a medailí a takhle na Instagram, ale not gonna happen. Ale díky moc všem za support, že jste tady byli, že jste fandili, skandovali, psali jste mi, což je super. Ty závody jezdím fakt jenom málo kdy, takže jsem rád, že teď se vydařili, když jsem nějaký jel a uvidím, co půjde dál. Každopádně potřebuji zlepšit dřep, v kterém už teď vidím větší potenciál díky bandážím a podle toho se budu odvíjet dál moje plány. Doufám, že vás to video bavilo, protože bylo trochu odlišný než běžný a dejte like, dejte odběr a uvidím se příští neděli.